Já jsem tu z té třetí organizátorské strany, už jste tady slyšeli představení od naživo, od Gity tady za Arniku a já tu stojím z pozice Agentury ochrany přírody a krajiny. Děkuji všem organizátorům a děkuji vám, že jste přišli a především si vážím tady ctěných hostů, s kterými máme tu čest si povídat, protože problematika bariér je věc, které se různě věnují. Vítám tady pana inženýra Martina Suchardu, vyučujícího na této univerzitě stejně jako pana doktora Ondřeje Simona. Dále z Českého vysokého učení technického nás poctil pan docent Pavel Fošumpaur a ze zprávy povodí Ohře ředitel zprávy inženýr Martin Cidlinský. Děkuji moc, že přišli. Já bych je na začátek, ještě bych teda chtěl, že mám velkou radost, že tohle to vůbec probíhá, je to fakt super, myslím si, že to téma migračních bariér je pro Českou republiku důležité a velmi zajímavé, doufám, že i pro vás. Já bych poprosil hosty, jestli by se představili v nějakém krátkém takovém úvodu, čemu se věnují a jestli chcou, tak můžou i říct nějaký názor na film, jestli se jim to třeba líbilo, nebo jestli to jde mimo mísu. Já budu, jestli si můžete předávat potom podle mluvčího tenhle malý mikrofonek. Tak jo, já vás, funguje to, slyšíte mě? Tak on výborně. Je nejspíš jenom pro video. A, tak já budu mluvit nahlas, tak jak standardně v téhle posluchárně vždycky mluvím. Jak už tady zaznělo, jmenuji se Martin Cucharda, působím na této univerzitě, přímo na této fakultě. Kromě toho, že působím zde, tak jsem autorizovaný inženýr pro oblast vodního hospodářství a specializuji se na design toku, na přírodní design toku a z tohohle hlediska trochu zasahuju do toho tématu, který jste zde viděli. Tak já se jmenuji Ondřej Simon, tady na škole učím ochranu přírody, trošku hydrobiologii a revitalizace vodních toků, který učíme s Martinem Suchardou a jsem hydrobiolog vzděláním a to, čemu se věnuju vlastně nejdéle, tak je revitalizace povodí, zejména těch velice čistých, chráněných územích, kde se snažíme dostat jak s čistotou vody, tak třeba s morfologií toho toku do nějakého stavu velice blízkému tomu přírodnímu a děláme to zejména teda z důvodu ochrany ekosystému pro perlorodku říční. Tak dobrý den, já se jmenuji Pavel Fošumpaur, pracuji na ČVUT, na fakultě stavební, na katedře hydrotechniky a mým vlastně úkolem je tam výuka zejména teda nádrží a vodohospodářských soustav, jinak se věnujeme právě navrhování a řízení přehrad, jezu, vodních cest a plavby a využití vodní energie v vodních elektrárnách, protože pan Boris nás vyzval i k názoru už na ten film nějakýmu, tak využiji této příležitosti. Ten film jako v zásadě je zajímavý. Domnívám se, že podle mého názoru, abych ho mohl pochválit úplně, tak mě tam chyběla nějaká větší vyváženost, objektivnost prostě, protože to, že tam byly výjevy, že se objevují tisíce migračních překážek, ano, jistě, ale oni byly budovány s nějakým cílem, s nějakým účelem a ten účel některé z nich plní, některé ne. A jak jsem pochopil, vlastně tak řeč bude zejména o těch, které svůj účel neplní a které jsou tedy obsolet, že je to za nás zbytečné a je možné tedy s nima nějak pracovat ve smyslu právě například zprůchodnění. Řeky mám rád samozřejmě přírodu. Takže já jsem jenom Martin Cidl. Jsem ortodoxní hydrotechnik, takže jsem absolventem ČVUT. A nás v vozovkách přehrada byl to je, se odstranila na konci 80. let ještě před revolucí. Který neplní svůj účel, odstranili určitě desítky. A samozřejmě ten film jako takovej, vlastně
jsem ten Fusion Powerem je trošku jednostranně zaměřený, ale ty hlavní myšlenky, které tam zazněly, byly jednoznačné. A co nedává ekonomický smysl, tak nemá být. A vidíme to všude kolem sebe. Co abychom využívali zničený území, který máme, a to se týká prostě všech oblastí. Právě povodí, takže jsem papírový čert, ale býval jsem provozákem kdysi, takže jsem taky rybář, jsem taky vodák, takže stran. Jo, děkuji mockrát. Co by teďka následovalo, já jsem si připravil pár krátkých dotazů a pak dám samozřejmě možnost vám, protože ty mladé mozky vymyslí ty odpovědi na otázky, s kterýma už si všichni dlouho lámou hlavy. Poprosil bych na začátek Martina Suchardu, protože v tom filmu to není úplně jasně někde řečený a nechtěl bych, aby to znělo jako útok na téma jezy, ale jestli by jenom zmínil, jaké ty problémy vlastně z těch příčných bariér na vodních tocích vznikají. Jestli jsou to ekosystémové, nebo jak bylo řečený, nezachraňujeme pouze jeden druh, že ano. Co jsou ty hlavní problémy, kterých se potřebujeme zbavit ve chvíli, kdy tam ty bariéry máme? Tak my si to tady vlastně s Ondrou trochu rozdělíme, protože v podstatě já se zabývám neživou přírodou, on se zabývá živou přírodou, tím pádem on to bude dobrý, my to jako problematizujeme a tamhle se to posune dále. Takže já začnu tou neživou přírodou. V podstatě řeka je lineární systém, ten systém nese energii, nese hmotu a nese informace, ty informace patří do té živé přírody, takže to tady přenechám kolegovi. Ty přehrady, v podstatě jejich největší problém je, že oni do určité míry přetnou tenhle ten nějaký lineární systém, v kterém nám proudí tyhle ty nějaké fenomény. V podstatě ta hmota energie je voda a splaveniny a to je obrovský problém, který vlastně ty přehrady přináší. První věc je voda, kromě toho, že nám to tu vodu drží a my pak můžeme nějak zužitkovat, ať už třeba hydroenergeticky, anebo třeba i nadlepšováním průtoku nebo dalšími efekty, tak to působí i na druhou stranu. Řeka se neustále potřebuje vyvíjet, potřebuje i nějakou dynamiku z hlediska kolísání těchto průtoků. Bez toho nám přestanou fungovat obnova určitých říčních tvarů, například štěrkových náplavů, ta řeka se začne jako zatahovat, začne se nám ekosystémově měnit. Takže první věc je, v podstatě to zadržení vody má i nějaké negativní důsledky. Druhá věc, která je ještě větším problémem, jsou splaveniny, kdy vlastně každá ta příčná překážka nám za sebou drží ten materiál, pod tím vzniká efekt, kterému se lidově říká hladová voda, to znamená ty splaveniny, které se nám zadrží v té přehradě, tak ta voda je má potom tendenci brát pod tou přehradou, má tendenci jako to koryto rabovat. A asi nejvíc v Čechách je tenhle ten problém na karpatských, na beskydských tocích, které díky své specifické geologii těch karpatských flišů, tak tam dochází třeba na Malé Morávce, to propadnutí je opravdu jako výrazný, ale můžeme to pozorovat celoevropsky v Itálii a i u nás ten problém tak jako uvidíte, když se podíváte třeba na základy mostů, tak vlastně tam uvidíte, jak jsou ty na betonov, jak je to vybetonovaný ten pilíř, takže on jako už má odhalený v podstatě ten základ, který už byl předtím třeba v terénu, zkušenější okostavaři to uvidí. Takže základní a nejdůležitější problémy jsou tyhle ty dva z hlediska systému a fungování té řeky a pak tam jdou nějaký problémy, které se spíš týkají už přímo přírody a hlavně živé přírody. Tak já bych byl stručný, tak řeknu dva. Napadlo mě ještě při té debatě, že tady používáme pojem přehrada a ono je to trošku možná matoucí, tak možná bych spíš mluvil o nízkých přehrážka, protože se tady nebavíme v principu v té debatě asi o orlíku, ale spíš o nějakých jezech nebo tom, co jsme tady viděli. I když pochopitelně jako je to jakýsi kontinuum, ale část těch věcí, které se týkají velkých přehrad, se netýká třeba jezů nebo některých těch menších.
Takže asi říkáme přehrady, můžeme třeba, bych to zadefinoval jako nižší příčné překážky nebo něco takového, protože bychom, a řeknu dvě věci, v čem teda vlastně JES nebo nějaká nízká přehrážka, například třeba JES ve Střekově je v podstatě přehrada, jako dlouhá, protože je to vysoký a říkáme, jakoby ta z laického pohledu není jasná hranice mezi JESem a malou přehradou. Čili proč vadí třeba ty jezy? Ve chvíli, kdy mi řeku, změníme na soustavu jezů, je to třeba jezových zdrží, to je třeba příklad Vltavy, tak už tam vlastně není řeka, ale z biologického pohledu je to soustava, řekněme, rybníků nebo jezer. To znamená, že to, co původně žilo v té řece a to, co bylo vázané na nějakou říční dynamiku, tak vlastně tam být nemůže. Na druhou stranu třeba tady ve Vltavě je spousta oukleji, jsou tam úplně šťastní, protože to vlastně vypadá jako nějaký rybník. Tenhle problém nevyřešíme rybým přechodem. Migrace je druhá věc. Ta má tu velice nepříznivou vlastnost, že jedna překážka, řekněme, železná vrata na Dunaji nebo je z Hamburku, vlastně nám může změnit něco v celém rozsáhlém říčním systému, který nemá tisíce kilometrů, má desítky nebo stovky tisíc kilometrů ta říční síť vlastně. Tak tahle ta jedna překážka vlastně nám zabrání té migraci nahoru, jak jsme to viděli třeba u lososovitej ryb, zabrání ale obvykle i migraci dolů, protože řada těch překážek, zejména těch větších nebo s elektrárnou, není migračně prostupná směrem dolů, takže třeba úhoři, který se dostávají dolů, jsou zabitý v turbínách. A tohle to si myslím, že je vlastně jako velice podstatný problém, který nám ta přehrážka způsobí. Ve chvíli, kdy máme tu řeku, jako třeba Sázavu nebo Jizeru nebo Úhlavu, rozsekanou desítkama až stovkama těch malých bariér, některý jsou částečně průchodní, některý nejsou vůbec průchodní, některý jsou nahoru, některý jsou dolů, některý jenom při velké vodě, tak i vlastně ty lokální populace ryb, které nemigrují až do moře, tak jsou rozsekaný na malinký kousíčky nějakých malých populací. Je to vlastně podobné jako fragmentace třeba volné krajiny s silnicema. No, takže zase to má řadu negativních konsekvencí. To si myslím, že jsou takové jako dvě velice podstatné věci, v kterým vlastně ta příčná překážka a stačí poměrně nízká, nějakým způsobem zásadně mění ten říční ekosystém k horšímu, vlastně bychom řekli. Já možná zůstanu ještě u vás s jednou otázkou, pak se samozřejmě přesuneme. Nerad bych mluvil dlouho, je to můj nešvar. Mně přijde to, zajímavý si vlastně představit, jak by ta krajina mohla vypadat, kdyby tady ty bariéry vůbec nebyly. Jo, teď pořád říkáme, že jsou tady problémy, ale když si představíme tu úplně opačnou situaci, kde nemáme vůbec žádné bariéry na řekách, vystavěné lidmi, jak by ta řeka vypadala v místech, kde je zástavba, a jak by vypadala ve volné krajině? Dobře, zvednu tu otázku, podívejme, už jsem se tady otíral o Prahu, tak v Praze je o tom hodně informací, jsou nějaké historické doklady, fotografie, tak jak by to vypadalo? No zejména by ta řeka byla pokaždý jiná, to znamená, nebyla by tam žádná stabilní hladina. Byly by tam písčitý náplavy, štěrkový, někde by byly i bahnitý v určitých místech, když by ta voda zaklesla, potom by někdy stoupla, byla by tam asi taková jakoby široký prázdný místo, trošku to mají takhle v Drážďanech třeba, že tam je vlastně veliký jakoby prázdný kus v prostředku toho města, kde by probíhaly nějaké aktivity a některý jiný by tam zase probíhat nemohly a v době nízkých průtoků by ta řeka jako zmizela opticky. Takže lidi by říkali, kde je voda. No, protože by protékalo pár kubíků někde prostředkem řečiště. A tohle území, jak víme třeba, takový známý od Chytusiho obraz tady ze Šárky, to území vypadalo velice atraktivně. A v některých městech, třeba v Mnichově, kde obnovili vlastně neregulovanou řeku ve velkém městě, tak tam vzniklo něco, co je pro lidi vlastně jako atraktivní.
To je jedna třeba představa, jak by to vypadalo. Z toho přírodního hlediska? Z toho přírodního hlediska by tam bylo spousta biotopů. Bylo by tam biotopy obnaženého dna, které jsou dneska prostě úplně drobnokvět pobřežní, možná znáte tu rostlinu, tak by rostl třeba v Praze někde. Většinou jsou ty kytky hnusný, co rostou na tom obnaženém dnu. To není estetický, je to prostě bejlí nějaký, ale žijou tam různý zvířata a tak dále. A hodně by to řešilo třeba problém rozmnožování ryb, protože by bylo víc vlastně místa. A zejména by se pravděpodobně vrátilo to, o co jsme přišli, jak už v Praze nebo v Polabí, že by byla výrazně vyšší produkce říčních ryb. Jo, nevím, jestli to víte, ale v Polabí byly rybářské vesnice, kde ty lidi se živili říčním rybolovem. V Praze byly dva rybí trhy, kde se prodávaly ryby, které se z té řeky vylovily. Ta řeka byla vlastně jakoby větší. Měla jakoby víc různých biotopů, nebo byla větší ve svém při průměrné výšce hladiny. Někdy byla menší, někdy byla zase jako podstatně větší. A co je zajímavé třeba, tak v Praze začala komerční plavba říční do Drážďan před kanalizováním a splavněním té řeky těma jezama. Jo, či tady jezdili lodě bez dotací do Drážďan a byly to přesně takové ty lodě, jak teďka vidíme nějaký ty turistický, extrémně nízký ponor, zadní koleso, a s tímhletím oni prostě provozovali komerční dopravu. A když bylo moc sucho, tak to nejelo, jako v létě. Jo, to pochopitelně tak je. Ale mě samotného to překvapilo, když jsem se ty věci dočetl, že před splavněním té řeky tady existovala jako nedotovaná komerční plavba. Jo, bylo to taky proto, že jiná doprava byla drahá, jo, nebyla do té Drážďan železnice. Takže ta řeka by vypadala úplně jinak. A kdo se chce na takovou řeku podívat, tak stačí, když se podívá někde na Balkán nebo do jiných. Máme ještě spousta oblastí. I na Slovensku bychom našli ještě relativně velké řeky, nebo velký úseky řek, který skutečně mají tu přirozenou morfologii. A přijde nám to hodně divný. Nejsme na to zvyklí. Jo, je to prostě něco zvláštního. Díky moc. Případně, jestli Martin chce k tomuhle nějaký komentář. Ondra to řekl výborně a jenom, jestli chcete vědět, jak vypadala Vltava, tak si poslechněte prostě Vltavu od Smetany. Tam tu mnohost jenom v té hudbě jako velmi dobře poznáte. A to asi Díky. Jak už zaznělo, ty překážky nicméně na těch řekách nestavím jako pro srandu, že jo? A já bych poprosil pana Cidlinského, jestli by zmínil teda ty hlavní důvody, které, nebo ty služby vlastně, které nám ty příčné bariéry, já používám tady to obecné slovo, jo? Ale může to být vlastně cokoliv zajišťují. No, to můžu začít úplně od lesa. Že Krušné hory jsou jednou z nejzničenějších oblastí České republiky. Historicky. Příroda je mocná, všechno se to bere zpátky, takže dneska to vypadá jako kouzelná příroda, ale úplně jinde, protože ta těžba nerostných surovin tam byla od středověku. Řeka Bílina byla paralizovaná a byl Mlejn, který využíval vodní sílu. Dneska, když tam půjdete, přijde vám to, že to je přirozené koryto vodního toku. To znamená, neustále se to mění. Využívala vodní síla, nejdřív samozřejmě vodní kolo, pak se začala využívat elektrická energie, ale to, co dneska hlavně využíváme, kromě elektrické energie, která samozřejmě je v rozporu, tak účely zejména vodárenství a ochrany před povodněmi. To znamená, to jsou hlavní. Možný účely, jako je rekreace a samozřejmě nějaký, znamená hlavní je ochrana a zásobování. A samozřejmě teď při povodní, samozřejmě to vypadalo na Opavě úplně jinak, ale tak to prostě je.
vydělání na tom prodělá. Takže to je k tomu, přirozený tok větší, tak samozřejmě, kdo jezdí na lodi, tak když si spojujete ohři až po nad ohří, tak tam máte úseky, které jsou pomalej a pod varama je to silně peřejnatý tok a pokud to jezdíte častěji, tak vidíte, jak ta voda spadává ty kameny, kterou jste jezdili nějak, přijedete za rok a zjistíte, že ta voda teče úplně jinudy a ty vidět ty úseky, které opravdu jsou v vozovkách nedotčené. Děkuji. Pana Foschumpaura poprosím. Když teda potřebujeme nějaké ty ekosystémové služby, zazněla protipovodňová ochrana, hydroenergetika, tak existují nějaké alternativy těch staveb, které by například nepůsobily takovou škodu tomu ekosystému. Byly tady zmíněny ty věci, které se dějí pro přírodu, pro tu řeku, tak jaké alternativy vlastně oproti těm příčným bariérám my můžeme jako lidi stavět, aniž by to mělo takový dopad? Teď úplně nevím, jestli máte na mysli právě ty přehrady nebo ty jezy, protože co se týče těch přehrad, tak vlastně rozdíl oproti těm jezům spočívá v tom, že přehrady hospodaří s vodou, že vlastně disponují zásobním prostorem, který umožňuje vlastně v období, kdy je sucho, nadlepšování minimálních průtoků a odběry vody pro úpravny, pro lidi, pro průmysl a pro zemědělství. Jezy nemají tady to vlastně. A pak mají retenční prostor, který je tam alokovaný, za běžných provozních situací je prázdný z toho důvodu, aby tam právě docházelo k transformaci těch povodňových vln a k té ochraně před povodněma, o kterých hovořil pan ředitel Cidlinský. Zatímco ty jezy, ty nemají ani zásobní, ani retenční prostor, vlastně ty jezy, ty slouží pouze k tomu, aby vytvořili nějakou konstantní hladinu nominální, která se realizuje za účelem často splavnění, anebo právě využití vodní energie, a nejenom to, ale i pro odběry vody vlastně pro uživatele, pro odběratele. Aha. A ty alternativy, tak co se týče k těm přehradám, tam vlastně v České republice je zajištěno zásobování obyvatelstva vodou přibližně z 50% z povrchových zdrojů, což jsou tedy umělé jezera, tedy vodní nádrže vlastně, a 50% je z podzemních zdrojů. Ty podzemní zdroje, ty vlastně v souvislosti s projevy klimatické změny a toho oteplování, tak v posledních letech jste si ještě všimli, že nejenom ty mělké, ale i ty hluboké zvodně vlastně doznávají určitých deficitů, snižování, takže tam vlastně nelze očekávat nějakou do budoucna asi vysokou stabilitu. Zatímco ty přehradní nádrže, ty si tady s tím jsou schopný poradit, protože tu vodu zadrží, i když dojde k redistribuci těch vodních období v průběhu roku a následně s ní dovedou hospodařit, a to nejenom přes jedno suché léto, ale klidně přes několik suchých roků. To jsou takzvané víceleté nádrže. Takže třeba Švihov na Želivce je víceletá nádrž, která si poradí i třeba se šesti rokama, které jsou velmi deficitní, jsou suchý, co se tam reálně stalo například právě v 90. letech. Tam jako alternativu úplně nevidím vlastně vůbec. Co se týče těch jezů, tak tam je potřeba teď skutečně chladnokrevně uvažovat o tom, které jsou tedy zbytečné a které jsou funkční, které jsou potřebné. Domnívám se, že v tomto smyslu ostatně vlastně i zní nařízení Evropského parlamentu o obnově přírody, jo, který bylo tedy schváleno v červnu tohoto roku a je platný od 18.8., od 18. srpna tohoto roku vlastně. A to vlastně nařizuje, že v jednotlivých členských zemích ve věci tedy vodních řek vlastně vodních toků, se má hledat vlastně ty vzdouvací stavby, ty překážky, které jsou tedy zbytečné, to znamená, ono to bylo uvedeno tak, že se mají hledat zastaralá vodní díla, která již vlastně jsou ku příkladu neefektivní, nemají svého uživatele, obnovovat by nedávalo žádný smysl. S výjimkou tedy vodních děl, které slouží pro výrobu obnovitelné vodní energie, splavnění, zásobování vodou a protipovodňové ochraně.
Já si myslím, že to je dobrý začátek, tady na to se takto podívat. Za tím účelem byly podle mých informací vytvořena i vlastně 5 pracovních skupin snad. Já o tom nemám podrobnějších informací, ale ty pracovní skupiny by měly, myslím, do konce roku 2026 připravit seznam, který by vlastně obsahoval ta vodní díla, která by byla předmětem teda těchto úvah. To se dostáváme přímo k další otázce. Já jsem se na to chtěl zeptat. Určitě. Technický dotaz doplňující. Pochopitelně přehrada vodárenská se asi nedá alternovat. Ale u těch jezů, jak je to vlastně v současné době s možností nějakých jezů, který by byly zcela sklopný částečně, jestli to vlastně v praxi funguje, nebo je to nějaká chiméra. Já bych si takhle jako představoval, že ten jez je prostě zvednutý a za určitý situace se zcela sklopí a ta řeka převádí štěrky, písky a je volná migrace, pak se zase zvedne. Jestli to takhle jde. Ano, čili tadyhle toto právě hovoříte o těch jezech pevných a pohyblivých. Ty pohyblivé, ty umožňují přesně to, o čem vy hovoříte. Ty pevné jezy, vy jste to hezky zmínil už na začátku, že vlastně se budovaly už historicky, tak je to pravda, že už vlastně od 13. století se budovaly pevné jezy, které se nazývají staropražského typu, jsou to vlastně takový soustavy štětovnic a pilot zaražených do země, že jo, propojených, teď se rekonstruoval například jez staroměstský, jez šítkovský přesně, to jste mohli sledovat v přímém přenosu. Tyto jezy skutečně vytvářejí tedy překážku, která vlastně neumožňuje to sklopení. Zatímco ty pohyblivé jezy, ty mají zpravidla některé z nich, teda musím říct popravdě, některé z nich mají nízkou spodní stavbu v podobě takzvaného Jamborova prahu, na nich je potom uzávěr, který právě při průchodu povodňových situací, třeba od dvouleté vody, je to na tom Labi přibližně, od jednoleté dvouleté vody, se sklopí a vlastně kontinuita toho říčního sedimentu pokračuje normálně dál tím vodním tokem. No, ale takže mě jde právě o to jasně. Teoreticky to vím, ale kolik jich je a jestli to fakt funguje? Protože vím, že spousta věcí nefunguje. Líbí přechody jsou postavený a nefungují. Tak jestli těch jezů je, já sám to nevím, je jich 1%, 10% nebo většina a jestli opravdu ty mechanismy správně pracují, že? A jestli se to opravdu sklopí, když se to má sklopit, jako pak v reálu. Tak na těch vodních tocích, které jsou vybaveny těmi pohyblivými uzávěry, tak se to musí podařit sklopit, protože v opačném případě by to byla překážka odtokových poměrů a při povodní by to vlastně způsobilo rozlití vody do zastavěného území a vlastně ohromné povodňové škody. A měli by z toho velký problém právě správci těchto konstrukcí státní podniky povodí. Jo? Takže to by bylo opravdu nebetyčný problém. Jako... A kolik tak je řádově z toho počtu jezů, já když vlastně bych hovořil třeba o Labsko-Vltavské vodní cestě, tak tam jsou všechny vlastně pohyblivé, že jo? A co se týče těch drobných vodních toků, tak tam jsou teda zpravidla jezy pevné, proporčně, spíš bych to hodnotil, že na těch drobných vodních tocích jsou ty pevné a na těch významných vodních tocích, že převažují ty jezy pohyblivé možná, jestli máte nějakou statistiku, aby jsme uspokojili tento dotaz. Přesněji. Statistiku nemáme, je to... ...jez Doksany, což byl válcový jez, který se za povodně vyhražoval. A protože to bylo v rozporu se zájmy ochrany přírody, protože se obnažovaly plochy, kde byly mlžiny, tak jsme byli na nový, zcela funkční jez s klapkovými uzávěry, které regulují tak, aby podle toho politiky a původně, tak podle toho se sklápí a drží hladinu, aby zejména velevru, to znamená, pak ta kontinuita je jenom za nahoře je pořád z vody, aby ty živočichové byly na, ne na suchu, ale pod vodou. No. Jo. Děkuji. Ještě jsem se chtěl zeptat, protože nezaznělo jako alternativní řešení varianta suchého poldru jako retenční prostor pro jako náhradu přehrad. Vůbec nevím, jestli to má šanci. Jo. Suchý poldr. Protože tím, že 30 let může být zcela suchá,
tak nelze k její destrukci. Je to z tohohle pohledu velmi problematický, proto nádrž s minimálním nadržením, ne suchý poldr, ale vodu, která zabezpečeno, že ta přehrada bude bezpečná a nedojde poldrů těch nádrží, které jsou suché, ty hráze, tak se ukazují v praxi. Asi je to další projevy, tak se to velice špatně detekuje, pokud tam není my jako hydrotechnici jako nevidíme úplně jako rádi. Já si dovolím nesouhlasit, ať tady vznikne nějaká různice. V podstatě z těch velkých suchých poldrů, které se vybudovaly, tak asi největší dobudovaný je Žichlínek, který patří na povodí Moravy. Teď se buduje nad Pardubicemi, bavili jsme se tady s panem docentem Foschumpauerem, to je, jak se jmenuje? Kutřín. A v podstatě je potřeba si říct, že jako suchý poldr je vlastně ještě špatně názvosloví, ono je to suchá vodní nádrž, je to takový to, ale to je správný název, poldr je lidový název, ale jde o to, že vlastně suchá vodní nádrž je z hlediska údržby úplně stejně náročná jako jakákoliv jiná přehrada. A dá se vybudovat úplně stejně jako jakákoliv jiná přehrada, stojí úplně stejný peníze, to znamená, není to jako levnější, nevyrábí to elektřinu, takže to má i nějaký jakoby ekonomický ztráty. Na druhou stranu třeba Kutřín má, myslím, železobetonovou hráz, to znamená, v podstatě není tam ten problém třeba s těmi hlodavcemi a podobná to, ale jo, je potřeba pro tomu dát stejnou péči. Prostě to, jestli máme železobetonovou hráz, za kterou máme vodu a za kterou nemáme, tak je jako v podstatě jedno, je potřeba se o to hodně starat. Na druhou stranu ty poldry opravdu umožňují třeba propouštění splavenin, že třeba může docházet k transformaci až třeba od desetileté vody nebo něco takového. Tím pádem se řeší poměrně třeba velká část toho jako kontinua, taky jsou migračně prostupné. A je to prostě otázka toho, do čeho chceme jako investovat a co nás to bude stát. Díky. Dovolíte, jenom velmi drobně doplním. Já tedy jenom na vysvětlení, ta suchá nádrž, nebo boční suchá nádrž, tedy poldr, tak to je vlastně alternativa, ale jako protipovodňové ochrany. Ale ne toho pro to zásobování vodou, protože ze své podstaty, jak je suchá, čili je to určitá alternativa na ochranu před povodněma, které tady může být retenční nádrž, víceúčelová taky, že jo, která má současně ten zásobní prostor a pak ten retenční, ve kterém takže plní oba dva účely vlastně současně. A další protipovodňová opatření jsou teda nějaké ochranné hráze, že jo, mobilní stěny a podobně, nebo odlehčovací koryta. Tak. Nicméně, asi ve chvíli, kdy ten suchý poldr udržuje ten spleveninový režim, tak pak nemůžeme mluvit o té hladové řece, jak tady byla na začátku zmíněná. Nezaklesává nám řeka, nemusíme investovat do obnovy pilířů mostů a neztrácíme podzemní vodu. Ano, ta suchá nádrž skutečně má vlastně tady tyto aspekty, že teda potom vlastně ten transport toho sedimentu je přirozeně vlastně funkční. Jo, že to vlastně může mít tu druhou stranu. Dokonce u toho Kutřína dochází, je tam i vlastně v tom manipulačním řádu pamatováno na takzvané povodňování, takže vlastně po odeznění té povodně se tam odpustí nějaký průtok, který je jako vyšší, třeba nějaká jednoletá, dvouletá, pětiletá vlastně a to má tedy vlastně ambici odnést a otransportovat případné ty usazeniny, vzdutí té suché nádrže, aby to kontinuum takhle zůstalo. Já jenom ještě třeba pro informaci bych doplnil takový ten příklad, proč je to důležitý s těma sedimentama. Jo? To je věc, kterou lidi jako často málo chápou, nemyslím tím lidi, kteří musí těžit sedimenty z jezových zdrží, to chápou dobře, ale proč o tom tolik řečí. Na Slovensku možná víte, že na Dunaji obrovský vodní dílo Gabčíkovo, je to prostě nedodělaný systém Gabčíkovo nad Mároš, kde byla poměrně velká zdrž na tom Dunaji a už když se to stavělo, což bylo, já jsem byl ve vašich letech, tak byly proti tomu různí rejpalové, říkali, že to bude zanášet sedimentama. A
ta zdrž jakoby na té velké štěrkonosné řece je dneska už z půlky zaplněná těma sedimentama, to dílo není tak starý, což vede k tomu, že ta protipovodňový efekt, retenční prostor je malej, ale menší, výrazně menší o ty sedimenty. A elektrárna ta funguje pořád stejně. Ten stupeň vlastně tam pořád je. Takže když máte třeba řeku, řeknu jiný příklad v Andách někde, tak tam je spousta přehrad, které už se dávno zaplnily sedimentama za krátkou dobu. A je to jenom vlastně stupeň, který stále pořád dobře vyrábí elektřinu, ale nemá zásobní prostor, protože je to vlastně těma sedimentů plný. A vlastně každá přehrada, bychom mohli říct, která není někde v kaskádě, prostřední, spodní, se dříve či později, buď v lidském, nebo v nějakém jako téměř geologickém čase se těma sedimentama zaplní vlastně, když je nejsme schopni pouštět dolů. No, takže je to nějaký problém, který vychází z toho říčního kontinua. Já bych se přesunul teďka trošičku k jinému tématu. Bavili jsme se o tom, že chceme odstraňovat nepotřebné bariéry. Jak na takovou, vy jste to říkal, že existuje tým nyní, snaží se jako vytyčit, které to jsou. Já bych do toho jako zasáhl. Jo? Tady kolega interpretoval jako to nařízení, takže se mají odstranit, aby jsme měli 800 kilometrů volných řek v České republice, se mají odstranit nepotřebné bariéry. Tak to tam není napsané. Tam je řečeno, že se má udělat 800 kilometrů volných řek a že se mají odstranit převážně nepotřebné bariéry. Jo, to znamená, že tam není kontraverze, že je-li starý dílo, jeho oprava je dražší než údržba, tak to si myslím, že konfliktní téma není, ale ve chvíli, kdy potřebujeme, aby ta řeka fungovala v nějakém úseku, a takhle jsou ty volné řeky definované, že to musí být nějaký kus o minimální délce, tak podle mě právě bude potřeba odstranit i ty potřebné příčné překážky. Jinak to není možné splnit. A já bych nechodil okolo této kontraverze, která je podstatně větší. Všimněte si, že i v tom Finsku, myslím, říkali, že odstranili jednu nepotřebnou přehradu, která už se nepoužívala, a dvě, které vyráběly elektřinu vlastně a byly užiteční jakoby v tu dobu. A stejně vlastně jakoby ty přehrady odstranili. Takže já si myslím, že to je spíš o tom, než že se jenom jezy, který by stejně spadly časem a ničemu nejsou, nikomu nepatří, takže ty se odstraní. Já myslím, že ten problém je prostě větší. Já jsem si tady ještě dovolil za vás to promítnout, když už jsme otevřeli tohle téma. Je to metodika ke stanovení volně tekoucích řek. Jenom ve dvou krocích, jak tyhle ty řeky poznáme, se pokusím rychle stručně říct. Nejdřív si vymezíme nějaké homogenní úseky a následně se podíváme, jestli na nich je nějaká bariéra anebo laterálně v celém říčním koridoru, jestli se tam vyskytují nějaké hráze, které by zabraňovaly té řece pohyb do stran. To je první věc, ještě se koukáme na horizontální prostupnost, která tam přibyla po připomínkovém řízení mezi evropskými státy. No a ve chvíli, kdy máme tenhle úsek, tak hodnotíme ještě na širší škále, jestli má dostatečný sedimentový režim, a to je ve chvíli, kdy není zabráněná bariérami nahoře v povodí tohohle z toho úseku víc jak třetina plochy, a jestli je tenhle ten úsek ze spoda prostupný pro ryby. To znamená určení nebo vytyčení tady tohle volně tekoucí řeky doopravdy nebude jenom o odstraňování těchto bariér, ale bude to určitě i o řešení toho povodí v nějaké v nějakém širším kontextu, když to tady teďka otvíráme. Můžu jenom doplňovat, to modrý, co tam je na tom obrázku, je úsek. To je ten úsek, nahoře to je za bariérama, že jo, to jsou ty příčky, a vlastně jakoby ta příznivá část povodí je to zelený. A pak se koukáme, která by měla přinést třeba ty sedimenty, a pak se koukáme dolů na to žlutý, jestli je propojený s mořem. Jo, dobře. A pokud ta za bariérami, a já doufám, že si to pamatuju správně, má víc jak třetinu toho povodí plochy, tak, je to špatně. Tak to nespadá do volně tekoucí řeky. No, či tohle to není volně tekoucí řeky. Jo, a samozřejmě volně tekoucí k moři, to není podmínka, volně dostatečná vzdálenost pro migraci místně příslušných ryb nebo živočichů. Jasně, ale jsou-li to lososy, tak ať moři. Ano.
No, je to podoustev, jo, nebo pzduch, tak je to nějaký prostě. Ten... No, tam je to jako, aktuálně se testuje, jestli to vůbec funguje. Jo, jenom když jsme tady teďka se bavili o tom, že se mají ty bariéry odstraňovat a mají se vytyčovat ty zbyteční. Já jsem se chtěl ale zeptat, jakým způsobem vůbec tu zbytečnou bariéru jako určíme. Já popravdě si nejsem přesně jistý, co je, protože spousta bariér má nějaké účely a jsou tam pořád napsané a... Nebo na, takhle, na základě čeho, jestli můžu poprosit, poznáme nepotřebnou bariéru. Nepotřebnou bariéru poznáme velice snadno, protože to má žádný dělatelé, to znamená, tam to samozřejmě není, ale samozřejmě jsou bariéry, které mají za účel v podstatě snižovat spád řeky. Aby neměla tu energii a v podstatě nebyla tak dravá. Takže tam žádný uživatel vizuální není, ani papírový, ale samozřejmě má to svůj význam, že získá jaksi stability toho koryta ve vztahu k ochraně toho území, který je na pravo. Ale jinak samozřejmě je vodní díl, který a je v České republice velký množství. I stovky let, uvedu tady teďka příklad, kdy vedeme spor s ochrana přírody a na druhé straně Národní památkový ústav a obec, která nemá žádný smysl. Protože už tam není žádný náhon a není tam žádný uživatel. Takže jestli vyhráme my a ochrana přírody, anebo jestli Národní památko. Jo, děkuji. To jsem ještě připomněl, že kdyby se v Praze zrušil jezy, a byla by ta řeka bez jezů, tak by si lidi mysleli, že je ošklivá. Jo, protože by vypadala, byly by tam ty ošklivý dno, ty bahna a takovýhle věci a lidi jsou zvyklí na to, že ta voda je přesně od nějakého místa k nějakému místu a že tam na tom jezdí furt ty lodičky. Jo, takže třeba si myslím, že jako z estetického hlediska, když se odstraní nějaký jez v intravilánu, tak to lidi můžou vnímat jako výrazně negativní zásah. Jakoby. Nevím, jestli tady někdo z Kareně. A teď ještě na tuto problematiku v Kareně, kde snažíme ani trest. Samozřejmě je tam právě Maxi Psafíka nebo nábřeží Maxi Psafíka, které využívá tu vodní hladinu. Řešíme, jak s tou řekou udělat něco, aby ta hladina takže uvidíme, jestli se nám to podaří nebo ne. Já bych chtěl doplnit, že v té Praze vlastně a tady z těch velkých městech, kde je systém těch jezových stupňů, tak to vlastně má i funkci právě toho hygienického zabezpečení, protože to, kdyby tam ta hladina vody vlastně klesla na tu nízkou úroveň, ona teda je nadlepšovaná díky Vltavské kaskádě na 40 kubíků na odtoku zraného, takže to nikdy nemůže jít pod tuto hodnotu, tak vlastně by tam bylo odhaleno to dno a opravdu by to nebylo jako příliš estetické. Tady i tu paralelu jsem slyšel i s případem právě Děčína, že kde se tedy plánuje plavební stupeň Děčín, kde teda v současnosti je to kolísání hladiny vody vlastně v kontrastu k té Praze. To vidíte, že to jsou úplně jako jiný případy, jo, na první pohled. No, čili to tam je. Tak to ještě drobnost. Ono to totiž nezaznělo v tom filmu. Tam byl opravdu takový hodně ryze přírodovědný pohled. Ale vlastně ona nám do toho zasahuje opravdu kultura a otázka kultury, což vlastně tady zmínil pan ředitel, kdy my musíme uvažovat, že máme i vlastně nějakou památkovou stopu, máme nějaké kulturní dědictví a i ty vodohospodářské
stavby jako patří do součástí našeho kulturního dědictví. Jo. Jako obrazně můžeme prostě přemýšlet o tom, co by byla Viktorka bez splavu, kdyby jsme zbourali je v Ratibořicích a jestli je to jako společensky vlastně únosný. Z přírodovědného hlediska je to rozhodně pozitivní. Jo. A teďka najednou nám tady jdou jakoby nějaký zájmy, který v podstatě my se musíme rozhodnout v podstatě nějakou politikou nebo nějakým rozhodnutím, kde už je jako těžko říct. To jsou ty starý nepotřebný jezy, ty památkově chráněný. Není to úplně tak. Já bych chtěl upozornit na tuto publikaci technické památky Labsko-Vltavské vodní cesty, kterou jsme dali dohromady s naším týmem v rámci jednoho rozsáhlého projektu. A tam je popsaný fascinující příběh vzniku celé té soustavy, kdy vlastně už v tom historickém kontextu od toho středověku tam vznikaly první mlýny, první ty jezy staropražského typu, vlastně i to Polabí se začalo utvářet. A ono samozřejmě, když si člověk prohlíží tu mapu z 19. století, jak vypadalo Střední Labe, jak bylo vlastně zmeandrovaný, jak tam bylo vlastně ta niva široká, že a všechno tohleto, a jak to vidí dneska, tak to svádí skutečně k tomu říct, no to teda pěkně hydrotechnici zvorali a zbodali, že jo. Ale víte, vlastně tadyhle realizace těchto opatření byla podmíněna nejenom snahou o to splavnění, ale vlastně, protože to je po celou dobu kulturní krajina, která se utvářela vlastně ve vazbě na potřeby člověka, tak tam po celou tu dobu byly každoroční záplavy například, kdy se tam ta voda vylívala. Takže protipovodňová ochrana, možnosti odběru vody pro závlahy. To znamená, je to vlastně krajina, která je od středověku kulturní. Není to, jako jsme viděli například, ta krajina překrásná, tam byly nádherné snímky z toho Španělska, že jo, nebo z toho Finska a tak podobně. Tak my tady v té střední Evropě trošičku to máme jako jinak, my to tady nemáme, takové jako panenský ty úseky úplně, jo? Takže tadyhle zejména to Střední Labe a tak dále, to je takto vlastně konstituováno. A s tím, že jako se potom operuje, že ta voda rychleji odteče, jako neodteče, že jo? Protože právě díky těm jezům je vlastně zadržená a vlastně ta cesta té vody je pomalejší. A další benefit, na který je potřeba pamatovat, je ten, že ta hladina vody, jak je nadržená na tu úroveň provozní, tak vlastně zásobuje podzemní zvodně celého toho Polabí vodou. Když by tam teklo, to, co tam teklo, by teklo třeba v roce 2018, kde byly nádrže v povodí Vltavy, tak by tam neteklo nic ve Středním Labi. Tam teklo jenom to, co nadlepšovali vlastně nádrže. A v tom Labi bez těch jezů by nebylo nic, byla suchá řeka prakticky, jako nepředstavitelný. Jo, ale vlastně všechny ty zvodně, ty podzemní vody by vlastně, které jsou na to navázané, se velice výrazně zaklesly, což by teda působilo nemalý problémy zase potom při dalších jako činnostech lidských. Já bych tady na kolegu zareagoval dvěma věcma. Jednak se mi líbil ten historický pohled, jak se to vlastně přizpůsobovalo těm potřebám, to, jak pracujeme. A skutečně ty největší přehrady, já třeba studentům ukazuju řeku Elvu v Olympia National Parku ve Spojených státech, která je přibližně podobně veliká jako Vranov vlastně. Ta přehrada 100 let sloužila a když dosloužila, tak se dala pryč zase. A nebyla ta přehrada jako byla vyhodnocená, že není potřebná a že ty náklady, které by byly potřeba na zásadní rekonstrukci 100 let staré přehrady, prostě by se nerentovaly, vykoupilo se to, zbouralo se to. Čili ta přehrada, stejně jako kanalizace Labe, není věc, která je jako prostě na pořád a záleží to na tom, jestli to je potřeba, k čemu to je potřeba, jestli se Polabi je plavba třeba, kvůli který se to dělalo dominantně třeba v případě Labe, jestli tam bude nějaká plavba v budoucnu a ty věci se zase můžou udělat jakoby jiným způsobem. Jo, čili mně přijde dobrý se na ty věci koukat, jako že jsou to nějaké věci, které mají nějaký cíl, nějaký užitek a poctivě zvažovat ty přínosy a negativa a rizika a nějaký potenciální přínosy u těch velkých vodohospodářských staveb a přijde mi, že v té veřejné debatě je u nás velká tendence jakoby ty přehrady nadsazovat. A je to i z hlediska třeba vodního hospodářství velice jako dvousečná věc, protože když my vyvoláme dojem, že ty přehrady protipovodňové opatření mají větší efekt, než oni ho skutečně mají, tak ve chvíli, kdy dojde k překonání
toho jejich účinku, tak to zklamání v té společnosti je obrovský. A nedělají to podle mě ani tak vodohospodáři, ty to řeknou dobře, že to je chráněný na 50letou vodu, politik potom řekne, že město je výborně, geniálně chráněno a lidi si myslejí, že je 100% chráněno. Jo? A tak to prostě není, každý to opatření má nějakou funkci. A to se týká asi všeho. Dostáváme se k takovému tématu, zatím pořád chodíme okolo. Je to už jedna z posledních otázek, za chvilku vám dám prostor. Ale co mně přijde vlastně z toho filmu, že tam hodně znělo, tak to byla práce s lidmi. Vy teďka říkáte, že památkáři, kteří jsou lidé, naraz říkají, tohle potřebujeme zachovat, nebo lidé, kteří potřebují nábřeží Maxi Safíka, taky říkají, tohle potřebujeme zachovat. Jakým způsobem si myslíte, že teda jako s lidmi pracujeme v naší České republice, o tom se s nima bavit vůbec, jak tuhle tematiku řešit? Blbě. Já to řeknu stručně. Jo. A nejhorší příklad je výstavba přehrady Nové Heřminovy. Jo? Kde prostě se přišlo, a teďka berme to tak, že nebudeme diskutovat, jestli ta přehrada je potřeba nebo ne, a podívejme se, že tam chceme mít jako to vodní dílo, potřebujeme ho tam mít. Tak ve chvíli, kdy ta stavba přinese zásadní nevýhodu té vesnici, je potřeba očekávat, že ty lidi to nebudou chtít. Postupovalo se tak, že se napřed navrhlo, že se celá vesnice zaplaví. Když tam byl velký odpor, tak se řeklo, že teda jenom půlka té vesnice. Lidem se slíbily kompenzace v té obci, které potom jiný vlády zrušily. A celou tu dobu vlastně tam nebyl náznak nějakého participativního rozhodování, který by mohlo včas vést k nějakému kompromisnímu řešení, který už dávno mohlo být. Když to řeknu jednoduše, to kompromisní řešení je možná to, co je teďka navrhované. Ale nedošlo se k tomu tím, že by ty lidi se na tom všichni shodli, ale bylo to násilím prosazované. Zároveň se na tom nepodíleli jako místní samosprávy, že by lidi z Opavy a z Krnova se bavili s těma lidma nahoře, jak to teda udělat, že by jim dali královský peníze za jejich domečky prostě a všichni by byli spokojení. Jo? Takhle to prostě jako opravdu nefungovalo a bohužel se takhle dělají někdy i revitalizace. Že prostě někdo násilím něco natlačí a opravdu se nevěnuje práce s tím, aby se ty věci participativně prosazovaly. Ne, že by takhle všechno šlo, ale dá se řadě těch problémů předejít a místní lidi obvykle tu změnu chtít nebudou, ať už je to taková nebo onaká. A s tím se potřeba počítat. Možná Martin Sucharda, jestli chce reagovat. Tak já si dovolím, pane doktore, s vámi trochu nesouhlasit. V případě těch nových Heřminov vlastně, tadyhle ten záměr byl vyvolaný primárně tou povodní v roce 1997, která byla v té oblasti vlastně zničující naprosto. Ta letošní povodeň byla podle mých informací snad, oni ty vyhodnocování teprve proběhnou, ale byla pravděpodobně ještě horší snad, protože na některých místech jsem viděl, že byla na těch vodních značkách překonaná prostě ta značka z roku 1997, oni byli asi o 30 cm. Nicméně vlastně je zapotřebí, stejně jako po každé povodní, ji seriózně vyhodnotit a to se všechno musí stát v klidu a bez nějakých emocí a tak dále. Ale po té povodní v roce 1997 vlastně byla vypracovaná rozsáhlá studie, rozsáhlý práce a jsem se připravil, protože jsem očekával toto. Je to materiál, který je tady z roku 2023, myslím, co zpracovávání bylo 1999 až 2001. Jmenuje se to možnosti zvýšení ochrany před povodněmi v povodí Horní Opavy. A tady z toho materiálu byl rozsáhlá studie, která to podkládá, tady to je pár listů, tak tady je velice graficky hezky znázorněno, že byly vyhodnocovány objektivně čtyři celkem varianty protipovodňové ochrany. Byla to opatření přírodě blízká, opatření v krajině, kdy mělo být nahrazeno asi 45% orné půdy za prostě přirozené louky a tak dále. To byla varianta, která po tom vyhodnocení a po těch simulacích i tím srážko-odtokovým vztahem, tak bylo shledáno, že by to znamenalo pokles průtoků v Krnově a v Opavě v řádu jednotek procent, asi 3%, to znamená
vlastně by to ničemu nezabránilo. A podobně byly hodnoceny i varianty další, systém suchých nádrží, potom varianta zkapacitnění koryta v Krnově a v Opavě a potom ta velká nádrž Nové Heřminově, jak jste o tom hovořil. A vlastně na základě tadyhle té diskuze nad tady těma variantama se ukázalo, že ta varianta té velké nádrže je neprůchozí a proto bylo rozhodnuto o realizaci té malé varianty, která má objem 15 milionů a formou vládního usnesení z roku 2008 bylo uloženo zahájit její přípravu. No, vlastně. To znamená, že toto všechno proběhlo vlastně, tam ale to hodnocení problém je v tom, bylo. A... že to nebylo participativní rozhodování, ale bylo to dělané zcela jako proti vůli těch místních lidí a oni z toho rozhodně neměli ten pocit, že by to byl nakonec nějaký chtěný kompromis. Oni nechtěli ani tamto. A to, že v té obci bylo jednomyslný referendum, který tu přehradu odmítlo i s těma kompenzacema, který měli tu menší, že jo, tu jako příznivější, tak to bylo způsobené tím, že oni nevěřili těm státu, když to tak řeknu. Jo? A pod stát můžeme schovat, řekněme, vládu i státní podnik, řekněme, nebo státní orgán. Lidi to takhle prostě vnímají. A v tom já vidím ten problém, jo? Že vlastně a ty vyhlášení, které šly do médií, celý roky byly, nebudeme snad ty místní lidi ohlížet a trošku se zapomnělo, že jako v té demokratické společnosti ne jeden vlastník nebo nevládní organizace, která dá připomínku nebo rozklad, ale ta obec, která to nedá do územního plánu, která má prostředky tomu nějakým způsobem vzorovat, že do toho prostě jako ty vidle může chodit. A že s nima byla potřeba s místníma se dohodnout vlastně jakoby po dobry. Teďka neříkám, který to dílo tam mělo být, jo, ale bavím se o tom procesu a opravdu to takýmhle způsobem neprobíhalo, včetně toho, že místní byly slíbený kompenzace, typu třeba obchvat obce, nemyslím tu silnici, ale by mě jezdili kolem baráků, a to pak zase jiná vláda zrušila, že to s tím nesouvisí. Takže ten stát v tom vystupoval neseriózně. A opravdu kolegům vodohospodářům z povodí Odry to nezávidím, když teďka se prosazuje třeba projekt, který není špatný, ale to prostředí je tam velice špatný, v kterém taková věc má vzniknout. Jo? Čili opravdu mluvit s těma lidma a nějaký participativní rozhodování, to je myslím, že věc, kterou umíme velice špatně. A lidi mají vždycky tendenci potom to hodit na ten stát, za povodně můžou povodňáci, že málo bagrovali řeku, tamhle ty za to můžou, ale není to tak, že by s těma lidma někdo systematicky pracoval. Já jsem něco chtěl a zapomněl jsem to, pardon. Ne, já bych se zeptal, máte nějaké dobré zkušenosti s participativním rozhodováním při nějaké větší vodohospodářské stavbě, kdy vždycky jsou lidi proti vlastně někdo a že se to povedlo nějakým takovýmhle, jak se říká, jak my tady akademici říkáme, že se to má dělat participativně, tak jestli to funguje v praxi někdy. Řekl bych, že nefunguje. No, nicméně, už jsem si vzpomněl. V tom filmu se právě snažili ukázat ty ukázky, kde přesvědčili ty lidi pro nějakou akci, a pak ti lidi byli vlastně spokojení ve chvíli, kdy se ta akce stala. Jestli jsem to teda vnímal dobře. Takže to ovlivňování toho mínění bylo poměrně dlouhodobý a samozřejmě pracovali nějakým způsobem příkladama, to znamená, že jako opravdu se tomu věnovali. A to je to, většinou, když jsem se zúčastnil nějakého veřejného projednávání, tak tam přišlo pár... Takže jako zkušenosti opravdu velice negativní. Jako u nás... Čím, ale třeba probírky břehových porostů nahoře, kde jsou přestárlí... dopředu ty informace dát, vysvětlovat, proč se to bude dělat. Tam přijdou, není tam nic, takže ještě i tak to padají sami od sebe, aniž je nějaký výtrak, že jsou fakt nebezpeční. Jo. Práce s lidma, to je
tam pracují, vědí, že to je to nejtěžší na té práci. Já se přesunu z pozice akademika do pozice projektanta, neb včera v podvečerních a večerních hodinách jsem zažil participativní plánování vodohospodářské úpravy v Jablonci nad Nisou. Jde o to, že vlastně ty opravdu velký záměry se vlastně asi bez toho nedají udělat. Ale je potřeba si říct, že to trvá strašný roky. Jo? To znamená, ve chvíli, kdy chceme udělat něco, tak ten Jablonec chce prostě změnit pořád prostě 2 kilometry Bílý Nisy v intravilánu a celý okolí, tak počítá s tím, že teďka to začne o tom mluvit, zvou si ty lidi a prosím vás, ono je to hrozně jako kostrbatej, nepříjemný a velmi drahý proces, jo, ale v podstatě ze zahraničí třeba z projektové přípravy od architektů víme, že přibližně 50% ceny z projektové přípravy stojí ta participace. Jo, a to počítáme prostě do té projektové přípravy, jsou i všichni geologové, hydrotechnici, že jsou obrovský jako peníze a to, aby se to projednalo, tím pádem ono to jako zdraží v podstatě ten projekt jako na dvojnásobek. Ale pravděpodobně velké věci, které zejména v intravilánech se pravděpodobně jako jinak dělat nedají a nějak to trošičku jako funguje. Problém je, že vlastně není jiná cesta, pak už leda jako vyvlastňování nebo jako taková ta silová pozice, což zase se může zablokovat politicky. Takže jako jo, nějak to funguje a myslím si, že se to teprve teďka jako rozjíždí. V podstatě to rozjíždí Praha na některých projektech, jako je třeba projekt Soutoku Berounky s Vltavou, kde se snaží o velkou vlastně předměnu. Vidíme to, mám pocit, že Brno se snaží se Svrateckým nábřežím taky nějaký jakoby věci tam tak jako používat. A spíš než od nás, od vodohospodářů, to jde jako od architektů, kde část lidí už to dokonce jako umí. No. Ale je to v plenkách a jak vidíte například u těch Francouzů, oni taky úplně jako nezvládnou ty přehrady, nějaký participativní plánování, to prostě úplně jako můžeme říct, že oni taky pěkně zvorali. No. Říkal jsem, že nemáme, ale... Ta komunikace s místní samosprávou i s těma občanama už několik let. Tam není ta reakce úplně negativní. To znamená, tam daří a lze předpokládat, že se ta přehrada nakonec postaví. To je možná příklad, který je pozitivní z toho jednání s těma místníma autoritama. Já bych to možná dodal, vy už možná ten příběh nepamatujete, ale asi tak se tady kolegové, které nás povědět, určitě pamatujou. Se 15 lety se dělal generál těch hájených přehradních profilů. Bylo to asi otázka 15 let. No, to tak takový je, ten první velký. No, to není první velký, protože hájení profily jsou tady. No, to bylo od toho 85. Je věky, už tady byl nějaký materiál, takže tyhle ty profily jsou hájení, nebo byly hájení strašně dlouho. Tohle to je nový materiál, který vlastně byl na základě těch tvrdých střechů, kdy měli jsme chtěli tkání v podstatě cený území, přírodní, šer, ochrana, všichni říkáme, ne, to by tkání nebude. Já jsem chtěl zavřednout do toho jako konkrétně, ale byla prostě veliká studie přehradních profilů v roku 85, kterou byl místní hospodářský, byly krásně popsané všechny místa, kde lze technicky hodně relativně postavit přehradu. A před nějakou dobou, už v nové době to bylo vlastně oprášené a byla tendence od ministrace zemědělství udělat rozsáhlý materiál, kde měly být některý evidovaný, některý měly vyhájený přehradní profily. A bylo to prostě vydaný en bloc jako veliký seznam. A setkalo se to, bych řekl, dle pravděpodobného očekávání s odporem různých, zejména místních lidí, ale i třeba ekologických organizací. A nakonec ten plán byl shozený ze stolu vlastně
tehdejším ministrem Kalašem a věcnou. A následoval dlouhý proces, který trval opravdu mnoho let, z kterého vzešlo daleko menší množství hájených profilů a případně i přehrad, který by se měl vybudovat. A to jsou věci, na kterých je souhlas. To prostě zejména, já myslím, že to je zrovna případ větší návrhy. A jsou to prostě věci, které proti kterým není žádná zásadní kontroverze a takových děl je u nás hodně. Jsou to převážně menší nádrže v suchých oblastech, kde to, jak místní chtějí, tak tam nedochází k žádnému zásadnímu poškození přírody. A ten proces byl možná, no, kdyby se to řekl na začátku, jak to bylo trvat dlouho, tak by státní orgán řekl, takhle dlouho se máme vybavovat prostě tamhle s tím. A nakonec se podle mě dospělo k něčemu, co skutečně jako dává smysl a je to reálné. A v tom já jakoby vidím tu cestu. Je to podle mě prostě nutné se s těma lidma bavit, protože nejsme někde v Bolívii, kde problém, že Indiány nechtějí přehradu se vyřeší ostatním Indiánům. Takovýhle prostě prostředí naštěstí nežijeme a jak soukromí vlastnictví, tak vlastně jakoby ta místní samospráva má velkou pravomoc a ať se nám to líbí nebo nelíbí, tak ať už ten projekt, řekněme, z našeho pohledu třeba centrálně užitečně nebo neužitečně, tak ten místní tomu vždycky má jako velký. Já jenom řekněme, že skutečně to plánování ve smyslu akumulace odmáta dlouhou historii kolumní tému republiky asi tak 50. letech státní, hospodářský plán, samozřejmě plán směrnic a politický státní plány, a pak to byl teda ten generál lokalit akumulace do roku 65, a pak v roce 2021 bylo ještě nějaký byly přidaný. Patří mezi ně zejména, ale prosím vás, to jsou lokality, kde se nebude zítra stavět do přírody, teda bagry a začnou to mít. To jsou vlastně lokality, které byly pečlivě vybrané, jako to hovořil pan doktor, ve smyslu, že tam hrozí deficit do budoucna a aby vlastně generace Čechů měly možnost v případě, že se o tom svobodně rozhodnou, že skutečně situace bude tak vážná, že by bylo ohrožené zásobování do Evropy. Takže to tam budou moci stavit. Nemůžu tam vzniknout nic jiného, co by ten profil, který by třeba naši pomoci shledali účelným, byl ztracen. V tomto duchu takto. No a patří tam právě ty, které jsou ty aktuální, co jsou ty Kryvy, Nový Hrtminovy, Selmaty, Šanov, Vlachovice, Stavička. Jsou ty, které se v současnosti jakoby přihradují. Ty ostatní ty jsou vlastně jenom úhledu, kdyby něco, tak to bude mám. Jenom pro vaši představu, v tom původním návrhu byla kaskáda na Berounce. To analogická kaskáda, která je na Vltavě. Teda by Přidoklán skryje docela taková jako veliká kaskáda. Přičemž jistě by z toho byl velký energetický potenciál. To, ale když se to položilo na... Když se o tom začalo vlastně diskutovat, jaký by byly přínosy, jaký by byly náklady, že třeba takový by bylo, jaký by byly třeba ztráty, v případě Přivoklávská nebo ochrany přírody, ale i nějaký jiného typu, tak se ukázalo, že na takovýhle dílo ta pravděpodobnost, že bychom vůbec ho chtěli hájit, ten profil, prostě už to takhle nedopadlo. Kdyby to někoho z vás zajímalo, já to mám má, to 85, a je to vlastně jako opravdu zajímavý, a vidíte opravdu všechny ty úzky, kde by se dala přehrada postavit. A v minulosti se to zvažovalo jako opatrně, protože třeba nedávno jsem viděl takovou kuriozitu přehradářskou, kdo to možná znají, takzvaný Velký Lipno, protože ta přehrada, která se postavila, je podstatně menší, než by technicky bylo možné. A tam by bylo možné postavit přehradu, která by měla asi dvakrát a dvakrát větší plochu a slušně větší objem. A to by ten přehradní profil by to umožňoval, ale protože by byly zaplavený Volary, Lenora, Nátěra, Šelniště, další věcí, tak nakonec se udělal nějaký profil asi jinýho typu. Takže ne všechno, co je možný technicky udělat, je užitečný a je to celou to počet. Už se dostáváme do takové fáze stavění přehrad. Já bych určitě otevřel asi, jestli máte dotazy, já mám většinu vyčerpaných.
Tak pokud se chcete doptat na cokoliv, tak máte prostor. Rozproudím, děkuju. Já asi naťuknu jako jinačí problém, který já teda jako vnímám poměrně jako zásadně, a to je eutrofizace jako vod, která jako prostě Českou jako republiku tak jako postihuje jako, jako poměrně jako pořádně na můj vkus. A třeba já jsem chybák, takže tady pan ředitel. A to asi budu směřovat třeba tam, jestli třeba každoročně jako skalka, to je jako to je obrovský jako zelený jako květ, jeden velký. Mě by zajímalo, jestli tady ty přehrady, kdyby se jako, no ty, prostě ty bariéry, kdyby se zbouraly, a teďka nemluvím o také velkých vodních dílech, jako třeba skalka, ale jako nějaký menší jako jezy, který zpomalují to proudění ty vody, jestli z biologického hlediska by to jako pomohlo bojovat s tou eutrofizací a odbourávání těch živin, že by to jako nastartovalo trošičku to samočištění těch vod. A po případě tedy, jestli, jak moc by to bylo účinné. Jako, jestli to dává smysl, ta moje otázka. Z logiky věci by to tomu nepomohlo, akorát by se který jsou ve volné řece, tak vyčerpávají ten fosfor, který samozřejmě teče poměrně dost toho fosforu, akorát by to nebyly hnusní, ale jsou to jiné vodní rostliny, které vyčerpávají ten fosfor a spotřebovávají. Takže vizuálně to vypadá na mnohem líp, ale ten dopad na kvalitu vod, kdyby to pak přitekl do nějaký nádrže, to nějak zásadní mít nebude. Ta produkce toho fosforu stačí tak malá na to, aby stali. Pochopitelně, kdyby tam ta skalka nebyla a kdyby až do moře nebyla žádná přehrada, tak ty živiny otečou do moře a eutrofizace v proudící řece, zejména v těch rychlejších tocích, je takzvaně maskovaná, takže tam ten fosfor dusík teče. Někde je to u nás daný i dusíkem, ta eutrofizace, ale převážně je to fosforem těch sladkých vod. A oteklo by to do moře a eutrofizovalo by se o něco rychleji v moře. Jo, to znamená, že to je, jakoby, to je jedna věc a ve chvíli ovšem, kdy v té nádrži se rozvíjí synice, tak oni nám tam fixováním ten dusíky přidávají. Takže vlastně jakoby za určitých okolností asi bychom to mohli třeba říct o orlíku, který není až tak moc zásobovaný ze zhora, tak skutečně ta nádrž může do toho systému přidávat, ale dusík, nikoli fosfor. Takže ale jak pan kolega z povodí říkal, že dokud jsme lidi, tak ten fosfor tam půjde, tak by to tak nemusí. Jsou povodí, které toho fosforu dávají daleko míň, záleží na tom, kolik ten fosfor stojí, jak se s ním hospodaří a jestli ho vnímáme jako odpad nebo jako zdroj. A čistírna odpadních vod dokáže fosfor vyčistit dobře, stojí to peníze. A ty difuzní a plošní zdroje jsou trošku jako jiný problém. Ale neviděl bych to úplně tak fatalisticky a sám jsem vlastně jako roky pracoval v povodích, kde jsme se dostali z vody, která byla zatížená různýma lidskýma aktivitama, na vodu, která má v řece vyšší kvalitu než pitná voda, a to jak v parametrech těch živin dusíku fosforu, tak vlastně i těch živin, které jsou už stabilní, jako dusičnanu vlastně třeba. Takže jako nějakým způsobem to jde, je to drahý a záleží na tom, jestli na tom někomu záleží, jestli prostě chceme investovat do toho velký peníze. A dobrý příklad je New York, který měl možnost vybudovat obrovskou čistírnu, vodárnu vlastně, kde by se čistila voda, anebo zvažovali alternativu investovat do toho povodí. Oni vlastně celý to zdrojové povodí změnili,
přeplatili ty farmáře a zařídili, že ty farmáři tam vyrábějí v uvozovkách místo zemědělských komodit pitnou vodu. Ten New York na to má peníze na takové věci a vyšlo je to nakonec levnější, než udělat obrovskou vodárnu s odstraňováním vlastně živin. A je to takovej jako příklad. Já vždycky říkám, že Pražáci by měli platit všem zemědělcům v povodí Želivky, a aby měli použitelnou vodu, ale takhle jako pražský zastupitelstvo nepřemýšlí, že by tam navázalo nějaký kontakt a dělalo nějaký kompenzace. No, přestože z toho mají výhody. Ty jsi chtěl? Ne. On to, Ondra už za mě řekl, já jsem chtěl, on je takový nezastavitelný občas. Já jsem chtěl říct, že tahle věc je spíš další vodohospodářská práce v ploše povodí a za A teda jako otázka čistírenství, ale úplně stejně důležitá otázka je zemědělství a vlastně třeba protierozní ochrany odtoku z těchto ploch. A tady v podstatě můžou být i velmi dobře synergické nějaké vlivy. Například Želivka má poměrně dobře pracuje na správě povodí a vím, že jsou tam opatření, které vlastně povodí tady Vltavy nějak koordinuje. A já jsem mám jedna teďka z těch přehrad na Moravě, někde v Bílých Karpatech, tak tam je třeba rozsáhlá součástí přípravy, protože to je vodárenská nádrž, v takové té opravdu zemědělské intenzivně využívané krajině, co se připravuje a vlastně téměř stejné peníze nebo poměrně velký jdou i třeba jako do zkvalitnění povodí, včetně revitalizací vodních toků, zlepšení zemědělství a podobně. Já se přiznám, že si nepamatuju, možná tady pan docela Fošumparu bude vidět, která ta přehrada to je. Jasně, to bylo Vlachovice. Jo, připravená, ano, připravovaná, ale součástí té přípravy je jako významná krajinářská práce, která může pomoct opravdu jako výrazně třeba i té biodiverzitě. Jo, to je jenom, že v podstatě se dá jako pracovat a tam třeba i pro mě, já bych třeba byl některým přehrádám jako kritičtější, ale třeba pro mě prostě jako vodárenská nádrž je jako neoddiskutovatelná. Takže tam, a tam ten jako projekt opravdu si myslím, že jako velmi hodnotný a komplexní a dobře promyšlený. Velmi stručně doplním, protože pan Jiří Sucharda řekl v podstatě hodně, co jsem chtěl říct, ale v postupující klimatickou změnou to oteplování, tak to vlastně je akcelerátor těch eutrofizačních procesů. Takže nádrže, které třeba ještě donedávna nebo v posledních letech nebyly tímhletím nějak významně postižený, tak začínají být a pravděpodobně budou. A u těch připravených nádrží je velice často skutečně součástí celá řada těch opatření v povodích, které jsou vlastně zakomponované do té přípravy a jsou to opatření jak v ploše, tak zlepšování těch technologií vlastně. A případem jsou například i ty nádrže na Rakovnicku, Senematy, Šanov nebo Kryry. A myslím si, že to je právě vynikající příležitost pro vlastně i studenty tady Fakulty životního prostředí, protože tady ta opatření v krajině vlastně jsou velkou součástí vaší práce, že jste na to připravování, takže to je vlastně to padá na úrodnou půdu. Já se vrátím k tomu filmu, jestli můžu. Mě napadla jen taková možná hypotetická otázka. Jak tam byly ty menší toky, na kterých teda byly ty menší demetovou přehrady, tak funguje na nějakým stejným principu jako bobří přehrady, které se taky bourají z toho důvodu, že narušují ten aktivní tok vlastně řeky, nebo do těch se nezasahuje? Je to... To je právě ta schizofrenie, to znamená... ...předmání překážek, který je to člověk na jedné straně a podpora bobra, který stojí překážky. Samozřejmě dobrý rád, když jsme lidský konání a bytí a samozřejmě úplně jako špunt, ale prostě jsou to migrační překážky. Takže jako zkrátka patří to do té přírody. A určitě nebudeme vody dobrý rád. Kdyby tady byl pan inženýr Just, tak kdo ho zná, tak ví, že... ...ten bobr miluje a samozřejmě se bobrů v naší krajině. Jo.
Ona je dokonce taková brožurka, myslím, že se dá snadno dohledat, americká, která, kde nějaká skupina lidí vyvinula technologii a snaží se stavět tak blbý hráze, jako dělají bobři. Ve smyslu, proč blbý? Ty bobří hráze, oni jsou nestabilní a jsou dočasní. Takže v místě, kde jsou bobři, tak vlastně je nějaká hráz, oni to území zaplaví, utopí ty stromy, je tam nějaká sedimentace. Ta rodina tam nějakou dobu žije. Když si vyžere potravu, tu hráz opustí a ta hráz bez údržby se rozpadne. Vznikne tam něco, co vypadá jako ta vypuštěná přehrada, jo, jak jste to tam vlastně viděli, následně to zaroste a ty bobři pracují někde jinde vlastně v tom místě. A tyhle ty dočasné hráze například velice dobře stačí na to, aby v nějakým degradovaném území, myslím, že to je ty práce, co jsem viděl, jsou dělaný třeba v Oregonu, v nějakých přepasených a semiaridních oblastech v horách, tak to velice dobře stačí na to, aby to zvýšilo retenci vody v krajině, zasakování, aby to zachytávalo sedimenty, které se v době té zdrže se dostanou daleko od toho koryta, když se to protrhne, tak ta řeka jich část vezme, ale většina jich vlastně už zůstane tam. Takže vlastně my si nemůžeme představovat tu bobří hráz, jako že tam bude pořád, ona je tam roky v podstatě a pochopitelně velká povodení taky zbourá. Jo, takže je to jakoby opravdu, to není ani rybniční hráz, jo? Je to nějaký jakoby dočasný prvek, který ovšem vytváří velikou dynamiku v té krajině, na kterou my zvyklí nejsme, ale jak říkal pan inženýr, je to opravdu něco, co tady bylo před náma a ta krajina fungovala, myslím, velice dobře s tím. Tak ještě k bobřím hrázím, jenom u nás na fakultě se tomu věnuje, myslím, tým pana profesora Dostála, který je monitorují a realizují nějaká opatření, která mají za úkol, že do té bobří hráze vrazí jakoby třeba takovou trubku, si představte, do určitý výškový úrovně, která zajistí, funguje jako bezpečnostní přeliv, že když by hrozilo například přelití nějaký komunikace nebo nějaký silnice, takže to bezpečně tu vodu odvádí. Je to na videu na fakultě, který se jmenuje jako Srdcem stavaři, takový cyklus. Tak tam je k tomu takový zajímavý pojednání, takže to si tam můžete shlédnout. Máš docela dost hodin. Já bych ještě měl jednu otázku, takovou, protože je to téma, o kterém já přemýšlím. Viděli jsme tady nějaké přehrady, včetně větších, a já bych se rád kolegu v panelu zeptal, která přehrada si myslí u nás, že bude první zbouraná. A v jakým to asi bude horizontu časovým, jako, nebo jestli to je vůbec reálný. Tak začneme po pořadě. Myslím teďka nějakou pořádnou přehradu. Tak osobně mě nenapadá, že v 30 lety v podstatě byla spotřeba vody na takový úrovni, že přehrady skoro nestačí. Takže se snižují zásobní účely u nás v Krušných horách a právě ta výhoda té přehrady, že ten účel právě podle okolností se která už ztratila svoji funkci, není úplně malá. Říkat nahlas, protože kolegové moji by mě už nepustili do práce. Vy máte tajný typ. Já mám svůj tajný typ. Já jsem se snažil na tu pásku připravit, protože to je čekává, ale taky při nejlepší důvodně nápadná přehrada, která by vlastně neměla účel, ve smyslu toho zásobování vody. To jsou těch jezů, tak si to jako jeden dobře představuje. Když se to zajímá, tak jsem si hledal nějaký věc a znamenal jsem, že například na krajském potoku Vyššího Kamene, že byla vlastně záměr, že to potom zvatalo opravdu asi 7 pevných jezů, který neměli skutečně žádný účel, takový výsledek. Tady to narazilo takový odpor místních, že k tomu nedošlo. Když si to dáte vyhledávat, tak se vám objeví, že
ale jezu, to domnívá, že lze vybudovat takový problém, tam není žádný spora, není tam žádný náhod, asi jste všichni slyšeli o invazních druzích, takže poslední je, ano, můžete tam něco udělat, ale běda, jak odstraníte migrační překážky. Tak by se mohl dostat do toku a pokračovat dál proti proudu. Tyhle ty věci jsou bohužel dneska problematický, takže někdy je lepší zachovat migrační bariéru a bránit. Prosím. Tak jo, já do toho zkusím trochu víc šťouchnout a doufám, že si s tím nezničím kariéru. Já nemyslím si, že by se brzo tahle přehrada zlikvidovala, ale můj osobní tip na takovou přehradu, která už má hodně nízký ty účely, je hodně drahá na provoz, je hodně problematická ekologicky, ale myslím si, že se jenom nezruší, jsou nový mlýny na Jižní Moravě, který si myslím, že v podstatě jsou hodně problematický. Já jsem totiž Jihomoravák, takže je to ještě pro mě a jsem z té brněnské ekologické skupiny a tam je to jako velký téma. Mí učitelé na vysoké škole tam organizovali ty protesty a si myslím, že opravdu ta přehrada je ještě jako problematická i z hlediska jako provozu, zejména třeba ta třetí nádrž, pořád jim to tam jako prosakuje a oni to jako spravují. Takže je to tak, i pokud něco, tak si myslím, že tahleta a možná i nějaký názor veřejnosti za nějaké delší desítky let by měl šanci tam přemážit. Ona samozřejmě jako funguje protipovodňově, ona trochu jako vždycky pomůže té Břeclavi, ale otázka, jestli ta pomoc je tak velká, aby opravdu to vyvážela. Nejen tu ekologickou škodu, kterou neustále působí, ale i třeba kulturní škodu, kde v ní máme utopený několik významných archeologických památek, několik středověkých památek a podobně. Můžu taky říct svůj tip? Jedna z těch přehrad, o kterých by se uvažovat, jsou Slapy. Je to veliká přehrada, která zničila taky nějaký významný kulturní dědictví. A je tím, že je v kaskádě dneska dole, tak není plná sedimentů, takže by tam nevznikl ten problém s těma milionama tun sedimentů. A její hlavní účel v současné době je energetický a zejména je to rekreace pro bohatý lidi z Prahy, který tam mají. Dneska už to dávno není lidová rekreace. Sám jsem se tam byl podívat, jestli se tam ještě dá bydlet za levně v nějakých chatičkách. Ne, jsou tam prostě všude jakoby ty jachty a ty rezorty. A to rekreační užití je v příkrém rozporu s protipovodňovou ochranou, takže ta přehrada nemá vymezený nějaký významný retenční prostor, jako by mohla mít. Taky byla před touto povodní plná, nebyla upouštěná vlastně. A ve chvíli, kdy by začala nějaká veřejná debata o tom, jaký jsou pozitiva, negativa této přehrady, tak je možný, že přestože to je velký přehradní dílo, tak v příštích třeba 50 letech, zejména kdyby jsme čekali nějakou velkou rekonstrukci nákladnou, tak by to mohla být přehrada, která by mohla být odstraněna. Tam možná mě k tomu napadá. Ta biologická hodnota odstraňovat velkou přehradu uprostřed kaskády je takové jako zvláštní, ale já vím, že teďka si tady jste měli takový jako jeden po druhým a já teďkonc, ale nedá mi to, protože jo, to je opravdu taková jako ostrá tečka s těma Slapama na mě už je to opravdu silný, že si budu muset doma dát asi frťana, ale vlastně, víte co, po té povodní z roku 2013
která se odehrála v Praze, byla asi 20-letá, 50-letá, tady v tomhle tom rozmezí přibližně, tak se otevřela veřejná debata na téma právě, jestli by nebylo možné posílit protipovodňový efekt Vltavské kaskády, protože skutečně ty slapy nemají vymezený retenční prostor, na Orliku byl vymezen v velikosti 60 milionů metrů krychlových, jo? A jestli by se nedalo, ne, 60 a v současnosti 92, no, tam došlo, no, já to ještě upřesním. A vlastně tehdy se dokonce objevil i názor, jehož autorem byl pan doktor Cílek, že, který přišel s tím, že bylo dobrý, kdyby jedna přehrada jako na Vltavské kaskádě byla úplně prázdná. Což bylo opravdu tak velký jako úplný sci-fi pro nás. Nicméně potom se zpracovávala, měl jsem tu příležitost zpracovávat se svým týmem vlastně rozsáhlou studii strategického řízení Vltavské kaskády, která měla za úkol prověřit různé varianty právě alokace retenčních prostorů v jednotlivých nádržích a jedna i ta krajní varianta byla ta varianta prázdný Orlík. Jo, jako takhle. No a ta studie byla ale komplexní, takže ona vlastně hodnotila nejenom přínosy z pohledu protipovodňové ochrany, ale také i ostatní služby, které ta Vltavská kaskáda poskytuje. Je zajímavé, že ty původní účely, proč Vltavská kaskáda vznikla, tak byly úplně jiný. Jo? Na začátku to měla být kaskáda úplně nízkých stupňů pro splavnění, to pak padlo. Pak to měla být primárně, když se to stavělo, vlastně když se to začalo stavět, tak to měla být hydroenergetická soustava. Jenomže v 60. letech se začaly budovat významné tepelné elektrárny, takže bylo jasný, že to maso té výroby bude přesunutý tam. V současnosti, co se týče energetiky, tak plní roli těch špičkových elektráren, takže vlastně ten význam je tam v tom, že ona je schopná najet během 2 minut vlastně na plný výkon a tím regulovat vlastně zatížení ty energetické soustavy. Ale dnes je na prvním místě nadlepšování průtoku právě na odtoku z vodního díla Vrané na těch 40 kubíků za sekundu. Což bylo nesmírně důležitý právě i s ohledem na to, že ta stará čistina odpadních vod nestíhala vlastně nařízením vlády na splnění limitů vlastně. Nestačilo to nařeďovat a těch 40 kubíků tam bylo jako naprosto zásadní. Dneska je teda jako jiná situace. Jo. Ten retenční prostor byl nakonec alokovaný větší na Orlíku, takže z těch 60 se zvětšilo na nějakých asi 92 kubíků za sekundu. No a na těch slapech ta rekreace je skutečně velmi významná, je zajímavý, že každá ta nádrž je úplně jiná, takže skutečně na slapech je taková jako kulturní rekreace, že to tam je takový jako víc snowball, zatímco na tom Orlíku tam jsou zátoky, ve kterých najdete prostě komunity jako z 80. let, že tam sedí v teplákových soupravách, že basupy v prázdných, basupy v plných, hrajou transistoráky, vedle hrajou na kytaru, no prostě úplně skanzen. Jako. Takže to zajímavé, každá ta nádrž je úplně jiná, ale jako varianta, že by se slapská nádrž odstraňovala, na to jsem musel jako něco říct. Já jsem to myslel kvůli svatojánským proudu. Tak a no, už to nikdo nezná. Já bych tady nechtěl asi tvoje téma jako na další diskuzi, ale tady zaznělo, že teda jako půdní vody vysychají, zazněla klimatická změna. Já teda nejsem jako v oboru, ale řekl bych, že tady je možná hmatatelnější problém a to jsou narovnaná, vybetonovaná koryta a meliorace. Tak jestli, když zasypeme meliorační trubky a rozvolníme řeky, a jestli to nebude vést k tomu, že nebude nutno tolik těch teda přehrad, které do budoucna, které zásobují pitnou vodou. Tak jo, k tomuhle zkusím vlastně ono trošku, my už jsme tady zmínili jednu tu věc. Z hlediska zásobování vodou opravdu nejdůležitější je ta synergie. Jo, je potřeba udělat oboje, opatření v ploše povodí, zejména na zemědělské půdě, kde ty ztráty máme jako opravdu veliký, je to ještě spojeno s erozí, kdy i ta eroze škodí zase těm vodním nádržím a nejen vodním nádržím, ale i přehradám. Z hlediska těch revitalizací, oni mají hrozně moc efektů. Jo, prostě revitalizace pomůže spoustě biodiverzity, trošku zadrží vodu v krajině, ale to zadržení vody v krajině není tak obrovské. Když prostě potřebujeme zadržet vodu v krajině nad městem, nezbývá nám nic jiného, než udělat nádrž. A jenom když ji chceme udělat ekologicky relativně příznivější, jak to bude ta suchá vodní nádrž, ale prostě ty věci s těma rozvolňováníma jsou důležitý. A oni prostě jako pomůžou strašně, strašně moc věcem. Jo? Proto je důležitý je budovat. A
Zároveň prostě potřeba si říct, že i když bychom udělali úplně jako nejlepší povodí nad přehradou Švihov, tak prostě tu vodu bez téhleté nádrže pro Prahu nezajistíme. Buď to zboříme Prahu, odejdeme být, jako žít někam jinam, nebo budeme mít přehradu ideálně s velmi kvalitním povodím. Jo? A je potřeba vlastně v té krajině vždycky nějak jako plánovat a říct si třeba, to je příklad té Berounky, tady zazněj ty přehrady. Prostě Vltavská kaskáda úplně jako radikálně mění kvalitu vlastně z hlediska biodiverzity, i třeba jako, je jako nepříznivá přes Prahu pro ty organismy. Ale to, že nám na Berounce vlastně nemáme ty přehrady, tak najednou máme část povodí, kde ty ryby můžou potenciálně nějak migrovat, a proto je třeba důležitý si říct, fajn, tu Berounku budeme proti těm přehradám chránit, a prostě když už to na té Vltavě máme prostě všechen ten beton, no tak to nějak zkusíme s ním jako přežít. Jo. Takže je to důležitý vždycky jako kde, jak, a ty věci je potřeba budovat jako synergicky. Martin Suchar to řekl z hlediska těch povodní, kde skutečně vlastně jako by ta krajina ve chvíli, kdy se zejména sklonitá krajina, kdy se nasákne vodou, tak ta voda rychle otéká. Něco jiného je to v plochý krajině, typicky na Třeboňsku. Můžete se podívat, o kolik se spozdila z Třeboňska kulminace třeba týhletý povodně. Bylo to skutečně o několik dnů a bylo to jako zcela zřetelný. Ale vy jste se možná ptal spíš na to sucho, protože... Mně šlo o to, že no? Já jsem tady od pana docenta z ČVT dostal, nebo jako měl dojem, že prostě je tady klimatická změna, teda jako je samozřejmě, a tak musíme budovat do budoucna jako víc těch nádrží, abychom jako zásobovali pitnou vodou obyvatelstvo. Ale jestli jako právě by se ta společnost neměla zaměřit i na to, aby to nebylo takhle jako jednosměrný, ale na to, že právě, jak zaznělo, by se to mělo dělat v nějaký tady tý, jo, jako to, synergii, to, ano, to, aby teda jo, jako... To jsem chtěl právě říct, že v době, kdy jsme v době sucha, tak se bavíme o daleko menších objemech, které jsou podstatné, aby zůstal zachovaný nějaký průtok, aby prameny vlastně něco dávaly. A v tu chvíli to maličké množství vody, který my jsme v nějaký té přírodní krajině stahli z té povodně a který je málo významný, prostě to jsou jednotlivý procenta, tak ve chvíli, kdy tohleto množství vody máme obsažený v půdě, v mělký zvodní, v nějakých depresích, tak v době sucha tohoto množství je výrazný. To místo, kde já třeba pracuju, je teplá Vltava na Šumavě, kde je krásně vidět i mezi jednotlivýma měrnýma profilama, že vlastně celý vltavský luh se v případě i třeba bouřkových povodní v létě výrazně klesne vlastně jako průtok pod tímhletím místem, krom toho, že se sploští. A skutečně to území se tou vodou jakoby nasákne a zpátky potom, když je sucho, tohleto malé množství, které nám ubylo z té povodně a nebylo třeba tak významný, tak je schopný dlouhodobě vlastně jako dotovat ten průtok. A takhle to funguje v řadě území s tím, že čím jsme v místě s horšíma půdama a čím jsou tam větší sklony, čím jsou tam horší půdy, Jizerské hory typicky třeba, tak tam to potom funguje míň, protože jak strašně rád říká ředitel BUMOPu stále, že největší vodní nádrž je půda u nás a to množství, který se tam vejde, vlastně jak teoreticky, tak prakticky v nějakých konkrétních případech je opravdu obrovský. A to je voda, která je tam pořád. Není to voda v rozlivu, která je tam jenom krátkou dobu, která se tam jenom vlastně jako retarduje. Děkuji. A jestli dovolíte, tak se k tomu taky vyjádřím, protože ten váš dotaz je skvělý, jde přímo na merito věci, to je podstata. A vlastně tady existují dva názory obecně. Jeden názor říká, budujme mokřady, budujme tůně, budujme rybníky, že jo, a tady ty opatření jako v krajině a tím pádem nebudeme potřebovat žádné vodní nádrže. Víte, tadyhle tato opatření, ona fungují velice často tak, že vlastně v místě, kde jsou zrealizována, to znamená, když je tam ta tůň nebo ten mokřad, tak vlastně je to velice blahodárné, ale právě pro ten ekosystém, který je v okolí toho mokřadu. Čili je to vlastně opatření na ochranu přírody, je to toto. Ale není to věc, která by byla pozitivní z hlediska bilance níže ležících profilů, kde bilancujeme vodu právě například pro potřeby člověka, závlah a průmyslu. Tam je to mínus, protože ta voda se vypaří. Já tady bych chtěl upozornit na jednu velice důležitou studii, protože jsem se na to
připravil, já jsem jim a my chtěli ukázat. Je to, prosím vás, úkol, který právě zpracovávali výzkumníci z Ústavu globální změny CzechGloob Akademie věd České republiky ve spolupráci také s Výzkumným ústavem vodohospodářským, současně také Česká zemědělská univerzita, tady patří ve velice jako velké kapacity pan profesor Hanel, že jo, u vás, který vás učí, vlastně vám přednáší. A oni dělali velice krásný modelový výzkum na povodí Die právě po uzávěrový profil, je to asi 13,5 tisíce kilometrů čtverečních. A oni pro celé toto povodí nakalibrovali procesně založený vlastně distribuovaný model Mike Shee, který není konceptuální, není to prostě nějaký takový jako vysloveně jako celistvý model, ale tohle to je řízený vlastně diferenciálníma rodnicema, že vypadne srážka, jde zónou, která není nasycená, pak jde zónou plného zvodnění, pak to jde do toku, tam se to šíří zase rovnicema tohle. Všechno to je takhle jako zpracovaný a oni vypočítávali dopady klimatické změny pro toto povodí. Ale nejenom to. To, co vám chci teď říct, tak to je daleko ještě z mého pohledu zajímavější. Oni díky konstrukci toho modelu, že ho takto nakalibrovali, tak udělali dvě modelové situace. Udělali povodí současný, tady je takový obrázek, kde je současný povodí, kde jsou pole, prostě teče tam řeka, jsou tam vodní díla, jsou tam nějaký uživatelé. A pak udělali povodí, který odpovídá době, je to varianta označená Sámova říše. Takže jsou tam jenom lesy, jsou tam louky, že jo? Není tam žádná nádrž. A tyto dvě varianty pomocí toho vlastně exaktního modelu srovnávaly, co to bude znamenat v tom uzávěrovém profilu. Víte, jak to dopadlo? Dopadlo to prakticky úplně stejně, nebo spíš hůř ta Sámova říše, protože ta voda se vlastně vypařila veškerá díky tadyhle tomu a to zvýšení toho povrchového otoku, tak s tím se to jako odečetlo. Já jsem tu záležitost měl možnost konzultovat se zpracovatelem, se spoluautorem té studie teďkonc, kdy vás to zajímalo na konferenci Přehradní dny, která se konala minulý týden. A tak jsem se ho na to ptal, jak to jako je, jak si to žila. On říkal, no to, tomu to jsme jako dospěli. No, takže jako je to velice důležitý, protože přesně takovýhle práce vlastně mají potenciál objektivně tyhle ty věci kvantifikovat. Víte, když se navrhuje nějaká úprava koryta vodního toku nebo nějaký polder nebo nějaká nádrž, tak všichni po nás chtějí exaktně to doložte, vypočítejte to prostě, že na jakou vodu to ochrání. Ale jakmile jde o přírodě blízký opatření, tak se vychází velice často z předpokladu, to automaticky pomůže, to je věc, která, to je jako houba, to napije, krajina to vypije a tam nebudou žádný povodně, ale nikdo nevyžaduje nějaký exaktní jako důkaz. Velice často to na mě dělá tento dojem. A tohle to je první vlaštovka, kterou hodnotím v tomto smyslu velice kladně. Co tolik komentář k tomu vašemu dotazu, díky. Já bych si troufl nesouhlasit drobně nebo možná fundamentálně. Jednak je otázka teda, jestli voda, která se odpaří, je ztracená, nebo jestli to je voda, která se dostala do malého vodního cyklu a vlastně jsme rádi, že se ta voda odpařila. To je jako velice zajímavá debata. Ve městech určitě vodu chceme odpařovat, zvlhčovat, v povodí Die, třeba tady vyšlo, že teda ten odtok, čekalo se, že bude, hypotéza byla, že bude z lesnatý krajiny větší odtok, daleko on je teďka vlastně stejný. Je to jako špatně, nebo je to dobře? To je otázka, jako, o které jsou velké debaty a jsou známý případy ze semiaridních oblastí, kde se udělalo zalesnění, aby se zlepšila vodní bilance, les vypil vodu a vyschly toky. A v takovémhle případě to asi, když ta voda nám klesne na čistou nulu, tak je to asi velký problém. V případě Die nevím, jestli jsme v té situaci, že by nám ta voda docházela, zvlášť třeba proto, že ty závlahy, už se tady kolega otíral ty nový mlýny, ty byly dělaný z toho důvodu, že tam měly být rozsáhlý závlahový systémy a byl to jeden z hlavních důvodů té spodní nádrže a ty systémy tam nejsou vlastně, nevyužívá se to na ty závlahy, možná taky proto, že prší vlastně, že to jako potřeba není, anebo tam není intenzivní zemědělství tohoto typu. Takže ona je to vlastně jako otázka, jestli, a záleží to na konkrétních podmínkách, jestli my chceme sklízet vodu z té krajiny a to je to, co potřebujeme. Potřebujeme z toho každou tu kapku zachránit, aby v Johannesburgu prostě bylo co pít, anebo jestli
ta voda, která se odpaří, vlastně se jako vrátí zpátky. To je třeba i problém vodní stopy celý. Jakoby tato základní otázka, kde odpařená voda se považuje za ztrátu vlastně. Jo, a to si myslím, že záleží na kontextu, jo, že to není tak, že by každá voda byla odpařená. A jak tady pan kolega říkal, že nejsou požadovaný u těch ekologických opatření ty výpočty, tak já to vnímám spíš opačně, že je vždycky jako tendence teda, jak to, že nejsou žádný čísla, řekněte kolik teda přesně, když říkáte, že lužní krajina zadrží vodu, kde jako předložte hodnoty. A vznikla velice detailní studie, na které já jsem se nepodílel teda, z povodí Lužnice, kterou zadalo Ministerstvo zemědělství, a pro část Lužnice, kde je opravdu zachovaná původní lužní krajina s rozlivama, tůněma a tak dále, tak byly přesně napočítané efekty jak protipovodňový, tak kolik vlastně vody nám tam zůstává pro období sucha, a jsou z toho jako celkem pěkný čísla. A jestli to nemáte, my jich máme dost a já vám jednu tu, že jsme to koupili pro studenty, a já to ukradnu tady z knihovny naší a dám vám jeden ten, protože tam jsou opravdu krásně udělaný. Oni tam totiž postupovali tak, mně to přijde zajímavý i metodologicky, že bylo velice obtížné modelovat tu strašně členitou nivu s těma tůněma a spoustou koryt a protisměrným prouděním a tak dále. Takže oni postupovali tak, že oni měřili ten přírodní úsek a namodelovali si upravený. Což bylo daleko jednodušší, takže oni si udělali vlastně jako model upraveného úseku a takhle porovnávali vlastně ty efekty. Dělal to pan inženýr Dostál, se toho taky vlastně účastnil, ten tam dělal ty důležité věci. A takhle vlastně byli schopni porovnat třeba, jak velkou povodeň při extremitě třeba 50-letý vody, co udělá tenhle ten úsek, co ty rozlivy udělá, jaký to mají vlastně konkrétní efekt. A je to pro tenhle ten kus vlastně Lužnice napočítaný. Není to celá Lužnice, včetně těch rybníků, je to skutečně jenom vlastně říční niva s nějakýma systémama. A vyšly z toho celkem zajímavý čísla, kde už se potom dá teda říkat, kolik to opravdu udělá. A číslo, které si pamatuju, tak při té konkrétní povodní, která byla měřená, tak se tam vešlo 5 milionů kubíků do tohoto úseku, který má asi 10 kilometrů, který tam nebyly dlouhodobě zadržený jako v přehradě, ale byl to vlastně nějaký krátkodobý rozliv, který vedl k tomu, že se opozdila vlastně kulminace a ta voda otekla vlastně do Vltavské kaskády až po vlastně té době, kdy tam přišly vlastně vlny z těch jiných toků. Čili došlo tam k nějaký významné retardaci třeba povodně. A na druhou stranu, já jsem to i tady říkal, že množství, které se trvale zadrželo, jak se říká, že ta voda tam zadrží, to je malý. V těch tůních a v těch depresích. To z té povodně tvořilo třeba něco řádově 1%, ale potom ta voda, když jsme se podívali, kolik to dává v době sucha, tak najednou to stejné množství vlastně vyšlo významně. A jsou tam nějaké přesné čísla, poměrně to dobře spočítané. Takže pro Lužnici čísla mám. Já to tady asi už uzavřu, ono to vypadá, že je 12.12, ale to pravdě můj polední print screen dneska. Diskuze byla úžasná, děkuji vám moc. Předpokládám, že závěrem může být, že situace je složitá. Tady mám teda poslední print screen, to jsem vám ještě neříkal. Já jsem to měl připravený k tomu, jestli dobře pracujeme s veřejností, a tohle je, jaký vykazuje Evropa v různých státech počet odstraněných bariér pro tu společnost Dam Removals, která udělala celý ten film, a tam je vidět, že i když bylo zmíněné, že už jsme bariér odstranili docela dost, tak v České republice ani jedna tečka není. To znamená, že ta chyba té komunikace není jenom na těch poučených a moudrých řečnících, ale i na vás, abyste tohle téma otevírali a bavili se o něm. Viděli jsme, že v tom filmu první odstraňování v Lotyšsku bylo od mladé holky, která natočila za sebou bariéru a neměla žádnou afiliaci. To otevřelo diskuzi, ve Finsku to byl zase herec v národní televizi.
Takže si myslím, že cíl je určitě se o tomhle s tom dál bavit a děkuji vám všem moc za pozornost a především teda našim hostům. Děkujeme za pozvání. Já vám teda taky všem spolupráčeho děkuji za účast, vám za takovou bohatou diskuzi a krásné odpovědi. A že tady trošičku jídla, tak to můžu ještě sníst. A za měsíc, je to 6. listopadu, tak bude opět podobná přednáška s promítáním fotek od našich kolegů z fakulty z Afriky, kdy vlastně tam dělali výzkum a je to různě propojení s tím, jak se pokouště třeba zabít a tak. Takže bude to fakt jako zajímavý, tak vás taky ještě srdečně zveme. Sledujte náš Instagram naživo, pravděpodobně tam aplaudujeme tedy události a budu se těšit, že se teda s někým z vás. To musím říct u nás, tohle to je fakt.